15. března 2014 Josefův důl, to není ples, ale to je pohár starosti obce, jo, pana Otika Póla. Jo. Já vás také tady vemu, chlapci. Jo. A tady nastupují borci, a to je sice Jarda Čech a Petr Hetver. Stavitel, je to kamera, tak kluci, dejte na to pozor. Jo. Budete na YouTube, budete. Ježišmarja. Jak se na to vedeš? Pišto, jak jsi na tom? Já jsem postoupil, no. Ukaž, Pišto. Postoupil jsem. Postoupil jsi. Zamávej do kamery. Čágo bágo. Tak. Ale máme Gagarina, podívejte se na to. To se vrátili z Krymu. Jo, tamhle. Pane, to se vám povedlo. Pane, to se vám povedlo, teda doopravdy. Tamhle vzadu Milan Áč. A zase příště někdo. Chcem vidět, pane kameraman. Tady máte celý sál a já zrovna vám překážím. A to je zajímavé. Já vám půjdu, chlapci. Tak ještě jednou Čágo Bágo a opouštíme Josefův důl.